Ahoj, dobrý den, já jsem Jana Norkin a v dnešním díle onemocnění dutiny ústní v první části se budeme věnovat pojmům z klasifikace onemocnění parodontu AAP z roku 2018. Přečtu vám přesné znění základních rozdělení klasifikace onemocnění parodontu a gingivy. Onemocnění dutiny ústní rozdělíme na supragingivální, to bude dnešní první část, a v té části se budeme věnovat onemocnění, které se týká pouze naddásňovému prostoru, tedy zubu a zánětu dásní. Zdravý parodont je pojem, který je potřeba, abyste si všichni zavzali. Zdravý parodont je stav, ke kterému chceme pacienta dovést. Jedná se o primární prevenci anebo sekundární prevenci. V primární prevenci se snažíme, aby onemocnění vůbec nevzniklo. Toho stavu dosáhnete po několika letech práce, ideálně na dětech vašich pacientů, kteří se naučí od malička o zuby starat tak, aby nikdy do stavu onemocnění nedošli. Sekundární prevence už je tedy snaha o navrácení stavu zdraví, a nyní si pojďme pojem definovat. Poprvé byl tento pojem vnesen do klasifikace onemocnění parodontálních onemocnění v roce 2017 a v roce 2018 vešel v platnost. Tato klasifikace se jmenuje klasifikace dle AAP, neboli dle Asociace parodontálních onemocnění, a je z roku 2018 a je od ledna 2018 platná pro veškeré zdravotní pracovníky v oboru stomatologie nebo parodontologie. Pojem zdravý parodont, který byl odborníky popsán z histologického a klinického hlediska, je definice zdraví a je klíčovým bodem při diagnostice onemocnění a jeho následné adekvátní terapie. Dle literatury se odborníci shodli, že nejspolehlivějším ukazatelem zánětlivých změn je index krvácivosti neboli bleeding on probing. Bleeding on probing, pokud je pozitivní, probíhá v daném místě zánětlivá reakce. Je důležité znát ovlivňující faktory, jako je medikace, systémové onemocnění a kouření. Pak záleží, jaká je technika provedení vyšetření. Jelikož tlak na parodontální sondu by neměl přesáhnout žádná celá 25 Newtonů, neboli 25 gramů, jinak dochází k traumatizaci parodontu a nepřesným výsledkům. Tedy vzniká nám lidská chyba, faktor, který můžete ovlivnit pouze vy. Tato chyba je odstranitelná, pokud se naučíte sondovat tímto tlakem. Je velmi těžké ten tlak během sondáže korigovat nebo zjistit. Nikdo nevíme, co je 25 gramů, nikdo nevíme, co je tlak žádná celá 25 Newtonů. Já sama to nevím, ale dá se to natrénovat tak, že obrátíte sondu proti sobě, ideálně do míst, kde tlačíte na pacienty nejvíce, a na místech, kde je vám nepříjemné sondou pracovat, budete i u pacientů pracovat jemněji. Další a zcela jednoznačná technika, jak se naučit sondovat sondáží 25 gramů, je zvážit si svou vlastní parodontální sondu. Většina takových nástrojů totiž váží 21 gramů a tady tím pádem jen velmi lehkým tlakem přitlačujete hrot toho nástroje nebo okraj nástroje pod dáseň a netlačíte, takže byste drželi nástroj a vyloženě používali nějaký tlak. Některé nástroje vyšetřovací parodontologické sondy mají méně gramů, to je třeba firma PDT, ta má 13 gramů, a potom tou sondou tlačíme s mírným poklepem palcem dovnitř parodontálního prostoru. Pokud se tedy naučíte vyšetřovat parodontální sondou a tlak použití té sondy je adekvátní, můžeme kvalitně hodnotit výsledky. Je-li bleeding on probing pod 10%, považujeme parodont za zdravý. Po stabilizaci parodontitidy u redukovaného parodontu musí být všechny parodontální choboty s hloubkou nad 4 mm neaktivní. To znamená bez exudace a bez negativního nebo s negativním bleeding on probing. Jsou definovány 4 podskupiny zdravého parodontu. Za prvé, úplně zdravý parodont, charakterizován úplnou absencí zánětu. K tomuto stavu je dle bývalého prezidenta Evropské společnosti pro parodontologii velmi těžké dojít. Je to takové science fiction v našem oboru, ale je tam definován. Za druhé,
Klinicky zdravý parodont je charakterizován žádnou nebo jen minimální známkou zánětu u neredukovaného parodontu. V této oblasti se můžeme do kategorie podívat s dětskými pacienty, s mladými adolescentními pacienty, respektive s lidmi, kterým se parodont a všechny tkáně velmi rychle a kvalitně obnovují. Po 21. věku, kdy úplně přechází vlastně brzlík neboli thymus, orgán, který je zodpovědný za tvorbu té lymfocytů, do situace, že zcela mizí, tak se začínáme setkávat s vážnějšími parodontálními infekcemi. Za třetí, stabilní parodontální choroba v remisi po úspěšné léčbě parodontitidy, kdy nejsou přítomny klinické známky zánětu a nepředpokládá se další zhoršení redukovaného parodontu. Tato fáze je třeba u chronických parodontitid, chronického onemocnění parodontu, kdy po odstranění příčiny zánětu parodontu a naučení a motivace pacienta k tomu, aby stav udržel, tak tam se nepředpokládá, že se výrazné zhoršení stavu může stát. Za čtvrté, a to je nejdůležitější skupina například pro mě, protože můj obor, nebo obor, který mě velmi baví v mé praxi dentální hygieny, je právě pomoc parodontálním pacientům s progresivními onemocněními parodontu, tak je parodontální choroba v remisi. A to je období latence, kdy jsou klinické známky zánětu minimální, není možné zcela vyloučit všechny rizikové faktory a může dojít opět k progresi onemocnění a další ztrátě parodontu. U takových parodontů nebo parodontálních pacientů se snažíme, aby návštěvy kontroly byly ideálně co nejčastější, 3x až 4x do roka a neustále velmi pečlivě kontrolujeme všechna místa v dutině ústní, jelikož bakterie jsou schopné migrovat v dutině ústní a vytvářet záněty ve velmi krátké době na zcela nepředpokládaných místech. Jako takové onemocnění dutině ústní pro vznik plakem podmíněné gingivitidy vnímáme jako hlavní rizikový faktor zralý bakteriální biofilm. Pokud působení bakterií překročí míru obranyschopnosti organismu, může dojít k progresi a vzniku parodontitidy. Bavíme se tedy stále o naddásňovém onemocnění, stále ho ohraničujeme nadjunkční spojení. Pokud působení bakterií překročí toto junkční spojení, už se bavíme o onemocnění subgingiválním a k tomu přejdeme v dalším dílu. K onemocnění nebo k progresi toho onemocnění i supragingiválně mohou přispět také lokální faktory nebo celkové faktory, jako je hyperglykémie, leukémie, kouření, hyposalivace, medikace nebo nevyhovující převislé výplně, dokonce protetické práce a játrogenní dráždění. Játrogenní dráždění může být buď nedokončené nebo neadekvátní endodontické ošetření, ale zároveň třeba rovnátka. Krátkodobá, ale zcela zásadní nová situace v dutině ústní. Klasifikace gingivitid nepodmíněných plakem byla vytvořena na základě jejich etiologie a je dobré se to naučit ideálně nazpaměť. Co se týká plakem indukovaných zánětů, je možnost navrácení svého stavu zdraví díky schopnosti remodelace gingivy, která trvá u zdravého pacienta 3-4 dny. Pokud je pacient kompromitován nějakou autoimunitní nemocí, pak to může trvat maximálně 6 dní. To znamená i u pacientů, kteří například prochází nějakou onkologickou léčbou, nebo jsou to pacienti s onemocněním diabetes mellitus, 1. nebo 2. stupně, je možné kompletní navrácení zdraví v případě gingivitidy do 3, maximálně do 6 dnů. Záleží vždy na schopnosti pacienta vyčistit daný prostor. Toto video vzniklo za podpory značky Oral-B a já jsem ráda, že vám díky tomu můžeme tyto informace nabízet.